Aloha, vítám vás u dalšího zápasu ze hry NHL 22. Dneska to bude příprava na nový ročník Zlín versus Kometa, tak příjemnou zábavu. Hazování hra brněnská Kometa, ta okamžitě kombinuje ve středním pásmu, šipkytačném pásmu přijde nějaká nahrávka bez střela, nakonec se tu střela a zlínský brankář zasahuje, uvidíme další hazování. Další hazování hra opět brněnská Kometa, ta je v útočném pásmu, okamžitě střílí a gól! Dámy a pánové, brněnská Kometa vede 1-0. Další hazování hra opět brněnská Kometa, ta kombinuje ve středním pásmu, už je v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka nebo střela, tu střela a ta šla nad branku, ale teď už jsou na puku zlínští a snaží se rozehrát a dostat do svého středního pásma a to se jim zatím nedaří, až teďka jsou ve středním pásmu a hrají tak trošku opatrně a teď to bylo nahodit do útočného pásma a to se nepovedlo a Brňané jsou na puku a rozehrávají a snaží se vyvést do středního pásma, tam jsou trošku zbrždění zlínskými hráči, ale Kometa je stále na puku, když je ve středním pásmu, za chvíličku doufejme v útočném pásmu, už je v útočném pásmu přijde nějaká nahrávka, střela, nakonec je tu nahrávka na modrou, další nahrávka na modrou, střela a ta šla vedle brány, zlínský brankář nemusel zasahovat a z ním pouze vyhazuje do středního pásma a brněnská Kometa už rozjíždí, jsou další akce, už je v útočném pásmu, uvidíme jako nahrávku, nahrávka, střela a zlínský brankář chytá a uvidíme další hazování. Hazování hrávají tentokrát zlínští a Němec okamžitě rozehrává a Zlín se snaží dostat ze svého obranného pásma. To se mu tak trochu zatím nedaří, protože tam motá kolem mantineu. Němec teďka nahrává a tu další nahrávka, ty už jsou ve středním pásmu, konečně zlínští a zase se vyhnají do svého obranného pásma. Jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu a tam jsou dobře zastavení Brňany. A Brno už vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu, v útočném pásmu, tu nahrávka, střela, ale tato střela byla zblokovaná a Zlín už je zase na puku a je ve středním pásmu. Uvidíme, jestli si vytvoří nějakou akci, už je v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka nebo střela, tu střela a zašla úplně mimo bránu, ale Zlín je stále na puku a teďka byl dobře zastaven brněnskou obranou a brněnská Kometa vyváží puk do středního pásmu a tam opravdu si krásně nahrává, už je v útočném pásmu dočekal, střílí a toto byla opět zblokovaná střela do Němce a Němec rozehrává a Zlín pokusí se vyvést do středního pásmu, či ve středním pásmu, v útočném pásmu, zatím není komu nahrát, bylo tam dobré vypíchnutí ze strany Brna a Brno bojuje opravdu se Zlínem ve svém obranném pásmu a Brno teď už se snaží vyvést do středního pásma, už je ve středním pásmu až teďka, pardon, krásná klička Vincoura, v útočném pásmu uvidíme jako akci, tu střela, ale zlínský brankář toho opět zvládnu a brněnská Kometa kombinuje na modré, toto byla špatná rozehrávka, díky které se Zlín dostává k puku. A uvidíme, jestli Zlín opravdu udělá nějaký protiútok, zatím je ve středním pásmu a bude tu vyloučení, dámy a pánové. A teď už je tu opravdu vyloučení a přerušení a uvidíme další vazování. Hazování hra opět brněnská Kometa a ta se snaží vést do středního pásmu, že ve středním pásmu nahrávka, pomačku v útočném pásmu, že v útočném pásmu přijde nějaká střela, tu střela a zlínský brankář musel opět zasáhnout. Hazování vyhrála opět brněnská Kometa, když je oslabení, tak opravdu je při chuti a je v útočném pásmu a Zlín se snaží bojovat, že ve středním pásmu tam byl opět, vypadalo to podražen, ale rozhodčí vůbec nic nereaguje a nepíská a Zlín už je v útočném pásmu, honej se kmenovitě, zatím nemá bohužel komu nahrát a brněnská Kometa vyváží puk do středním pásmu, že ve středním pásmu, v útočném pásmu a uvidíme, jestli tam nějakou akci, je tu nahrávka, ale bohužel na nikoho pro brněnskou Kometu a Zlín vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu, pomaličku v útočném pásmu tam pouze nahazuje za bránku a první puku jsou Brněné a Brněné vyváží puk do středního pásma, to se zatím nepovedlo. ale teďka jsou na puku Zlínští a tam bojují zbrňáky o puk samozřejmě. A teď už Brno vyváží puk do středního pásmu, už v útočném pásmu. Tato klička střela a zlínský brankář opět musel zasáhnout, ale brněnská Kometa stála na puku a zase špatná rozhrávka na modré, díky které honej seky na puku a už vyváží puk do útočného pásma, zatím nemá komu nahrát tu nahrávka. Přijde střela, je tu střela, brněnský brankář musel zasáhnout. A teď už Brno opět vyváží puk do středního pásmu, už je ve středním pásmu, už je pomaličku v útočném pásmu, dočekal, uvidíme střelu, toto střela je zblokovaná a díky bohu pro Zlín. A Zlín se snaží vést do středního pásmu, už je ve středním pásmu, opět honej seky na puku a ten pouze nahazuje za bránku a prvního puku jsou Brňané a ty vyváží puk do středního pásmu, už jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka nebo střela, tu střela a zlínský brankář opět musel zasáhnout a Brno stále přichutí, tu další střela a další zákrok zlínského brankáře. A Zlín už vyváží puk do středního pásma, snaží se vyvést, zatím se mu to nedaří, protože Brno dobře napadá, ale uvidíme si něco vymyslí ještě do konce první třetiny. A Zlín konečně se dostal do středního pásma, tam se trošku sám vyhnal a teď už se žene do útočného pásma, tam bohužel přišli o puk. A Zlínští se snaží, ale zatím se jim moc nedaří, teď už jsou v útočném pásmu a brněnská Kometa dobře brání a teď už pouze naházuje do středního pásma, ale tam jsou na puku opět Zlínští a už to má 3 vteřinky do konce první třetiny a už je tu konec první třetiny. Hazování vyhrává Brno, to okamžitě kombinuje v středním pásmu a tam přišlo opuk a Zlín vyváží do útočného pásma, tam je dobře zasněn brněnskou obranou a brněnská Kometa rozehrává, už je v útočném pásmu, vidíme nějakou nahrávku, nebo střelu, tu otočka a je tu střela a zlínský brankář musel zasáhnout a Zlín se snaží dostat do svého obranného pásma, to se mu nedaří, protože brněnská Kometa je semkla a střílí další střelu a naštěstí pro Zlín zblokovaná střela a Honej se vyváží do středního pásma a tam je dobře zasněn brněnskou Kometou a brněnská Kometa se valí opět do útoku a je tu další střela, zlínský brankář nevě si zasáhnout, protože šlo těsně vedle té ve finále jedno, je tu další střela a uvidíme další hlasování. Hazování hra opět Brno, to okamžitě kombinuje, střílí a další zblokovaná střela, krásná střela, Zlín nakonec vyváží, jak Honej se jde do protiútoku, jde jeden sám na jednoho, tu nějakou akci tu střela a brněnský brankář toho je zvládnul, další střela a brněnská Kometa se teďka musí bránit a vyváží puk do středního pásma, dočeká už ve středním pásmu, v útočném pásmu při nějaká střela nebo nahrávka, tady je to kličkovaná nahrávka, ta se jim nepovedla. A Zlín je na puku a vyváží puk do středního pásmu, už je ve středním pásmu, za chviličku v útočném pásmu, ale bohužel to se jim nepodařilo, brněnská Kometa je dobře zastavila a Brno vyváží puk, už je v útočném pásmu, přijde nahrávka, je tu nahrávka, tato nahrávka byla zblokovaná, teď u puku to vypadá, že jsou brněnští, ale Zlín se snaží a stále se brání a Brno je v útočném pásmu, zatím není komu nahrát, je to nahrávka a Veselý vyváží puk ze svého obranného pásma, v středním pásmu, v útočném pásmu, zatím nemá žádného spoluhráče, komu by nahrál a bohužel v útočném pásmu pro Zlín přišel o puk. A brněnská Kometa je ve středním pásmu, krásná klíčka, která se tak úplně nepovedla, ale Brno je stále na puku ostřížek, uvidíme, že je tu střela a zlínský brankář opět musel zasáhnout. A Zlín se snaží bránit, ale stále v obranném pásmu, teďka pomaličku se snažil dostat do útočného pásma, do středního pásma, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu a tam brněnská Kometa opět zasahuje a Brno vyváží do středního pásma, už je v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka, nahrávka střela a zlínský brankář chytá. Hazování vyhrál opět Kometa, okamžitě střílí a zlínský brankář opět musel sáhnout další střela a Zlín už na puku a vyváží puk do středního pásmu, už je ve středním pásmu, pomaličku v útočném pásmu, přijde nějaká střela, tu střela a brněnský brankář okamžitě rozehrává, a brněnská Kometa se žene do útoku, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu, je to zatím přesila střela a zlínský brankář zase zasahuje. Nazvání vyhrá zase Kometa a ta je v útočném pásmu. Uvidíme, zda něco vymyslí tu nahrávka. Další střela a zlínský brankář opět zasahuje. Hazování vyhrávají zase brněnští, ty špatně rozehráli a vyhnali se do středního pásmu, už jsou ve středním pásmu, teď pouze nahazují za bránku a je to zakázané uvolnění. Hazování vyhrávají zase Brněné, dneska Brněné jsou skvělí na vhazování a vyváží do středního pásmu, už v útočném pásmu je tu střela, tato střela šla úplně mimo, ale Brněné bohužel díky tomu ztratili puk a teďka bojí u mantinou o puk a je to taková přetahovaná, ale Brněné jsou stále na puku střela a tato střela byla zblokovaná díky bohu pro Zlín, ale Brněné stále přichutí a stále na puku a v útočném pásmu je tu další střela, další zákrok zlínského brankáře a Zlín už se snaží vyvést do středního pásmu, už ve středním pásmu Němec už balí do útočného pásma. Uvidíme, jestli mu tam někdo dojede, aby mohl nahrát. Zatím je taková kličkovaná, přetahovaná s brněnskými obránci, tu nahrávka. Přijaká střela, je tu střela, brněnský brankář toho zvládnu a brněnská Kometa vyváží po středním pásmu, ve středním pásmu, v útočném pásmu, to 2 na 2, uvidíme jako akci, je tu střela, tato střela se vůbec nepovedla a Zlín vyváží, pokud otáčí hru a už je v pomalečku v útočném pásmu, až teďka v útočném pásmu a tam byl opět dobře zastaven brněnskou Kometou a Brno se snaží vyvést do středního pásmu, ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu, je teďka v útočném pásmu tu nahrávka, nepovedená střela, ale byla to nakonec nahrávka, další střela, tato střela byla zblokovaná a Brno stále v útočném pásmu, teď se samo vyhnalo do středního pásma, ale nezdává se a opět je v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam přijde nějaká krásná akce, tu střela, tato střela byla opět zblokovaná, ale Brno je stále pokud další střela, zlínský brankář musel zase zasahovat a Zlín už na puku a uvidíme, jestli něco vymyslí, nějak se osvobodí, zatím krouží ve svém obraném pásmu a rozehrává, uvidíme, jestli něco opravdu vymyslí, že ve středním pásmu. Pomaličku se žene do útočného pásma a tam přišli opukat konec druhé třetiny. Hazování vyhrává Zlín, ten okamžitě kombine ve středním pásmu nahrávka. Všaká nahrávka nakonec jsou dobře zastavení brněnskou Kometou a brněnská Kometa otáčí, už je v útočném pásmu, při nějaká střela, je tu střela nebo spíš nahrávka, která se vůbec nepovedla a Zlín je díky tomu na puku teď rozhrává a už je ve středním pásmu, uvidíme v útočném pásmu právě teďka a uvidíme jako akce tu střela, brněnský brankář okamžitě rozehrává, ale naštěstí pro Brno to nějak Brněné zvládli a už vyváží puk do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu, je to 3 na 3, je tu střela a zlínský brankář zasahuje a Zlín je díky tomu na puku a teď se snaží rozehrát a dostat do středního pásmu, či ve středním pásmu, za chvíličku už bude v útočném pásmu, je to opět 3 na 3, ale Brno se stačilo stáhnout, ale Zlín je stále v útočném pásmu, Honejsek tam trošku kličko, a teď rozehrávka střela a brněnský brankář chytá, opět okamžitě rozehrává a brněnská Kometa už je ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam přijde nějaká krásná akce, tu střela a zlínský brankář opět zase další střela, ale Zlín teďka už na puku a snaží se rozehrát a dostat do středního pásma, ale teď už je tu bitka, dámy a pánové. A brněnský hráč bitku vítězí a uvidíme hru 4 na 4. Hazování vyhrávají zlínští, ty se snaží kombinovat ve svém obraném pásmu a dostat se do útočného a středního pásma. To se jim zatím tak nedaří a teď už Němec rozehrál a už jsou ve středním pásmu zlínští, ale jdou do útoku, ale brněnská Kometa se dobře stahuje a dobře brání. A teď už je Brno na puku, je ve středním pásmu klička, která se vůbec nepovedla, ale první puku budou zlínští hráči, jmenovitě Němec okamžitě rozehrává. Hrával Němec za Kometu, teď hraje za Zlín, ale Brno už je stále a zase na puku, snažil se rozehrát, to se jim nepovedlo a Zlín otáčí hru, už v útočném pásmu, vidíme nějakou nahrávku nebo střelu, zatím není komu nahrát a brněnská Kometa se výborně brání a Brno je na puku a snaží se vyvést do středního pásma, teď to byla nahrávka, která se nepovedla a je tu offside. Na zvláštním středním pásmu vyhrává Zlín a ten okamžitě sežene do útoku, že v útočném pásme tu krásná hrávka. Tohle byla nepovedená střela, nebo nedokázali vystřelit, protože díky dobré obraně Brna a Brnou už je v útočném pásmu, tam byla taková klička, která se vůbec nepovedla a díky tomu je Zlín v obraném pásmu na puku a teď už vyváží do středního pásma a byl opět zahnán zpátky do svého obranného pásma, protože brněnská Kometa dobře napadá. A když je Zlín a Veselý v útočném pásmu při nějaká akce, tu střela ale bohužel pro Zlín pozdě a brněnská Kometa se snažila rozehrát ve středním pásmu, to se jim nepovedlo a nahodila pouze na branku, tam jsou první Brněné a Brno už okamžitě střílí, do toho byla zblokovaná střela, ale Brno stále v útočném pásmu a na puku, i když Zlín bojuje a bojuje, ale bohužel se moc nedaří a teďka už je skoro v útočném pásmu, tu nahrávka ta se vůbec nepovedla, ale Zlín je stále v útočném pásmu, další střela a uvidíme další vazování a další přesovou hru. Hazování vyhrá tentokrát brněnská Kometa, ta je v oslabení a vyváží pět do středního pásma, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme jakou akci při oslabení, je tu střela, zlínský brankář musel vyjet z brány a zasáhnout a brněnská Kometa je stále na puku jako v přesovce a teď už Zlín získal puk a Honejsek se žene dopředu a tam se mu nepovedlo, protože brněnská obrana se stačila stáhnout a Brno je ve středním pásmu, v útočném pásmu, je to 2 na 3, je už je to 4 na 3 a je tu střela a uvidíme další vazování, neuvidíme, protože zlínský brankář okamžitě rozehrál tu další krásná střela. A naštěstí zlínský brankář nemusel zasahovat, další střela a Kometa ve vlastním oslabení opravdu přichutí a teď už Honejsek je ve středním pásmu, uvidíme se něco vymyslí, v útočném pásmu je Zlín nahrávka, je tu střela, brněnský brankář musel zasáhnout a brněnská Kometa toto oslabení zvládá skvěle a už je v plném počtu a Brno se žene do útoku, uvidíme jakou nahrávku, tu nahrávka zblokovaná střela a uvidíme další vazování. Hazování vyhrá brněnská Kometa, to je v útočném pásmu okamžitě střílí, to byla zblokovaná střela naštěstí pro Zlín a teď Zlín bojuje a teď už rozehrává, už je ve středním pásmu, v Němec do útočného pásma jako obránce, už je v útočném pásmu střílí a brněnský brankář chytá a uvidíme další vazování. Hazování vyhrála zase brněnská Kometa a Brno vyváží do středního pásmu, že ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme jakou akci je tu střela a zlínský brankář opět zasahuje a první u puku jsou zlínští a Honejsek rozehrává a snaží se vyvést puk do středního pásma, ve středním pásmu bohužel se to Zlínu nepovedlo a brněnská Kometa stále v útočném pásmu, teď přišli o puk a Zlín už je konečně ve středním pásmu, v útočném pásmu, zatím nemá komu zlínský hrát, nahrát teď jednou hrávka střela a brněnský brankář chytá, bývá minutka do konce přibližně. A teď je to taková malá potička u mantinelu o puk, a kterou vyhrávají Brněné a Brno vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu, teď bohužel přišli o puk a Zlín je v útočném pásmu a první u puku jsou Brněné a uvidíme další přesovou hru. Hazování vyhrávají zlínští a ty jsou v útočném pásmu, odvávají brankáře, takže je to 6 na 4 a Zlín je v útočném pásmu a teď bohužel přišel o puk a brněnská Kometa se žene do protiútoku, ale byla dobře zastavena Zlínem ve středním pásmu a Zlín je v útočném pásmu, Honejsek střílí, ale tohle šel bohužel za branku a tohle vypadá na možná, kdyby to bylo samozřejmě v plném počtu zakázané uvolnění, první úpuku jsou Brněné a mají odkrytou bránu, uvidíme se tam něco dají a je to ostřížek a střílí gól, dámy a pánové, brněnská Kometa vede 2-0. Hazování vyhrávají zlínští a zkouší zase odvat brankáře, je to 22 vteřinek do konce. zápasu a uvidíme, jestli něco ještě vymyslí. Brněnská Kometa na pokus střílí a to šlo těsně vedle brány a Zlín se snaží rozhrát ze svého obraného pásmu, už je ve středním pásmu, útočném pásmu právě teďka, tam je dobře zastaven brněnskou obranou a vypadá, že tohle už Zlín nezvládne a Brněnská Kometa je na puku a vyhazuje na středního pásma, pardon, a teď už je tu poslední střela a je tu konec zápasu. Doufám, že se vám první zápas ve 4K 60 snímků za vteřinu líbil a u dalšího videa aloha!